Jako je nechoď. škoda, že prostě YouTubeko není agilnější a že prostě nic nepřemýšlí. Já si občas říkám, že oni musí fakt přemýšlet, že tam fakt sedí v opice, to nepřemýšlej, jo. Takový to, Zatím. co kdyby se skurvil další věc, to je No, bude no. nápad. Kdyby prostě trošku víc přemýšleli a Ne! zamysleli se a Ten udělali kvépečko. tenhle systém pluginů, jako má Twitch. Udělali tam ten jednodušší, nebo ten fungující live, jako mají, jako je tady, na ten jeden klíč. Myslím si, že Twitch by skončil, nebo hodně by mu ubylo lidí. Pač pro lidi by bylo výhodnější zůstat na YouTubeku, pač to automaticky ty lidi osloví, že jo, ten lidi na to tam svítí, že to bude na nějaký čas. Podle mě to v tom je to efektivnější, takže tím to na Twitchi není možné si načasovat live stream, což je podle mě chyba. Jít načasovat si, aby ty lidi věděli, To mají je přijít. prostě novodomluvěno, jakože musíš mít nějakou stránku na Facebooku nebo No. nějakou základnu lidí, kde jim prostě řekneš, hele, zítra bude stream v 5 Prostě hodin. je to blbost tohleto, mají to špatně, YouTubeko tě tím ztrácí a pak měš píčoviny, jako je placený obsah, ty vole, jako vole, že si koupíš, vole, ten placený obsah, teď to zavedli v Americe, Vidbuku. No. Jo, a ty vole, jako, proč myslíš, jakou píčovinu, kdyby udělali ty pluginy, jak jsem tady povídal, přidali tam tu možnost, tak by nebylo potřeba, až by měli příjem z těch reklam. Já Vůbec to nevím. nepochopíš. Já tady to prostě člověk, je to mimo chápání, mimo selský rozum je to prostě. Jo. Většinu streamů, který pozdělám, taky, který mají od 0 do 15 diváků, dítě jo. Je! Pojď, ty zmrdé! Tak pojeď, Ty vole! zmrdé, vole, to jsi měl říct, že jedeme, vole, PVPčko, jak jsi vzal Aha, když jsem to svoje téčko, ty říkal. jsi kokot, ty vole. Tady to mám v základu, jsi takový pičus, ty vole, fakt, že Dělej mi jo. skautit. A tady to není scout, to je malá svině. Scoutit, no No, už je ty pozdě, říkáš vole, já si tady čtu skautit. komentáře, vole. A už všichni už jsou v píči, že jo, vole. Já bych tě nakopal do vajec, nejradši, Buku, vole. Kde seš ty, až zavrat se? Tak já to otočím na chvíli. Ne. Nevím, možná je to tak. Nevím, možná je to tak, aha. Jo, reklama tady taky, kámo, u tohohle. Asi nabiju raketu, vole, já vás píchám. Kurva, já tady můžu s tím letím jet. A na druhou stranu kempit. Mně se tady prostě nelíbí, tady já nebudu. Jo, židlička píše, že se mu to seká, no to je přesně ono. Já mu nedám penetraci do boku. OFku, to si děláš prdelné. Uvidíme. Uvidíme, já možná budu některé ty svoje streamy, co budu dělat sám bez Buka, tak asi budu dělat asi na YouTubeku, použiju k tomu tady to ten overlay, která mi ho Buka si upraví a ten chat tam zruší. Možná, uvidíme. Okay. Uděláme druhou verzi ještě pro YouTubeko, budeme to, nebo já si se budu pokoušet dělat i tady, nebo na YouTubeku se budu pokoušet, spolu dělat tady, hele. Bych ho mohl jít spotnout, ty vole, mohl bych ho zabít, buzíka. Proč ho nespotnu, když jsem spotter? Yes, mám hit. To je zajímavý. Kde je, ty vole? My tady kempy je za těma nádržama obrovskýma. Já je nevidím. My tady na BMDčko. Já mi pomoct okamžitě. Ty děláš jak to, že jim nede... Ach, já nevím, vole, co to je. Protože tam, kde mají, vole, weak spoty, tak tam jim nedávám žádný damage. Zničil nám to, Artinu. Vadí, mám ho, ale. Já se tady netrefil. No jo, no, první Artinku, já jsem nechtěl. Omylem. No ne, tak já jsem si vůbec nevšiml, že tady projel, ty vole, jsem chtěl zachránit Artinu. Chci vystřelit raketou, vole. Chci si vystřelit raketou.
A to všichni kurva s... Zase modul mu poškodím a nedám už žádný damage. Hele, hele, hele. Ty kurva všichni schovávají, větřík vám nic neudělá. Yes, mám killa! GG, ty vole. Protože moc nejdou tyhle ty. A já bych mohl spotit, vole. A nechcípnout u toho samozřejmě, to je jako dost... dost nepříjemný. Jo, jo, on to hází na, tak on to každému hází něco jiného, že jo. Jako co? No, reklamu. Jakoby na Twitchi, těch 60 vteřin. Jo no, a tak jsem to je píči, toho, a jsem v píči, vole. To je Twitchová reklama. Jakože... na buzeraci, no. Že my by se museli si zaplatit jakoby to turbo, aby to bylo bez reklamy, aspoň, nebo myslím, že to tak. A nebo diváci, že se musí zaplatit tu turbo, aby to měli bez reklam. Užitě. Ahahaha, raketou jsem někoho zabil. Lol. Tadle. Tak, 44. Jak se nechal vypařit tu raketou, ne? A když mi to tam muselo blikat, takový to didít, didít, se zaměřen, didít, didít, lok, lok. Je byla uhní. Tak, jo, ta reklama je fakt špatná, kámo, já jsem včera taky trávil, vole, asi minutu, vole, nad reklamou na nějaký posraný, vole, čaj. Urologický, vole, než jsem se dostal na ten Twitch s Lolkem. No, a když se mi to, vole, po šestý to... loudilo, a po každých 15 se mi to seklo, tak jsem tohle vypnul, říkám, hele, Lelku, pak ti musím napsat, a počít si možná nepsal, že pak musím napsat ještě na Facebooku a zase utopím, ne, dobrý. Že jako ty vole to stálo za hovno, že to měli špatně nastavený, nebo já nevím. Chlapci. Je, Bůh stále žije, je, ty vole. Máš kilo aspoň? Mám. Já mám dva. Já možná budu mít taky, ale asi obmůžu. A mě zajímalo, jo vlastně už všimně jsem přišel tomu druhému. Jdem na něj, pojď. Já biju si raketu na něj. Nedělej, pojď, se jeď metříku, jeď, ty to jdeš. A on je to hajzl rychlej, vole. Já jsem Rám. Netrefil jsem se. Ty vole, on mi ho někdo vyžral. Tak. Co si děláš, prdě. Ne, jako zase z tohoto směru, nechci se zastávat YouTubeka, ale je lepší, já ten reklamy můžu pro vás vypnout. A když budu chtít, tak je prostě na každý, ale s tím vypneme, nebude tam reklama před, nebude tam vyjíždící ikonka, bude tam jenom něco okolo, pokud nemáte adblock. To je podle mě lepší varianta. Neobviníme. Tady si jde, musíte koupit to turbo, anebo my, turbo, nevím. No, ale jako já si určitě kupovat tady nebudu. Já teda nemám to v plánu si ho kupovat na Twitchi. Absolutně se mi to nevyplatí. Jako. Ale co se týká třeba odezvy nebo delay, co je na YouTube tady, tak tady je lepší. To mi zdá maličko. A určitě tady je lepší. Určitě tady je lepší jakoby ten přenos, se mi zdá jako takový hladší nastavení, hladší provoz. Jo. One click. Je jeden live, jeden klik, nebo klik, jeden klik, jo. Jeden live, byste dalo nazvat. Že prostě kliknu a livestreamuju okamžitě, což bohužel... Nemáme PvEčko, protože to PvEčko nedává nic, a potřebuji ještě 5%. 5 demetních procent. Dobrá. Beru si M. Jo, jinak děkujem za všechny... ...kryby, nebo followery, pardon. Jsou followy, no. To budeme ještě hrát, uvidíme. Ještě... No, zatím... Zatím hrajeme no. Tohle, ale já tam mám... Ještě Vovku bychom si mohli dát, jestli to pokud bude chtít. A to jsem moc línej. A to je moc línej. Pak tam mám ještě Steel něco, má to být konkurence pro Vovs. Jsou tam ponorky, proto jsem se to nainstaloval dneska, stáhnu. Ponorkovač, větřík ponorkovač. Já jsem teda zjistil, když jsem měl poprvé s ponorkou, už mám tier 2 ponorku, tak jsem jel a mě přejela loď, ty vole. To si děláš, prdel. Já jsem byl ponořený, tam máš 3 stupně. Vynořený, na půl jakoby ponořený, jako jsi jakoby pod periskopovou hladinou a pak do hloubky, že jdeš. Já jsem byl na prostředku, ty vole, on mě přejel a zabil mě. On jsem se roztrhnul. CSko nebudeme. CSko nemáme. CSko má jenom větší. CSko určitě, mám já, nebudu hrát CSko. Já jsem ho od někoho dostal, moc jsem mu to poděkoval.
nebránil jsem se, kdo, takhle, blbej dodává, blbej všichni, kdo nebere, že jo. No, a si ho nebudu hrát, jako nebaví mě CSko, hele, vůbec, to CSko, když si dávno na Half 1, 1.6, tak to byla vlastně v té dobu ještě modifikace, to nebylo regulární, že jo, CSko, nebo vlastně to nebylo CSko, jako takový, jako dneska znáte, hrajete, tak to bylo good, to byla fakt zábava, ale tady to nový už je o ničem. Jako když je net, plných cheaterů, vole, a za těch sráčů, jo, tak na to jebu. Tam si skočte, prosím, nikdo. Ale říkám, potom asi upravím, já svítím. Napravo, napravo, vole. Víš, co je špatný u toho tanku, co mám? No. Že dává za hodně, ale nabíjí 13 vteřin jak svíně, vole, to mi tak strašně sere. Který den chuj, chuj. Au! Au! Větřík zavil bolestí. Nabiju, já nenabiju prostě. Ty vole. Už zase. Počkej. Trn, trn. Tyším, ahoj. Live živém vysílání. Takže zítra to padá. Větříku, ty jsi postavil teda. To jsi spolu hráč, tyve, tohleto. Jo, to je škoda. No, to byl psychicky připraven. Větříku, šut, umíráme tu. Dobrá, takže okej. Okay. No vadí, tak já zavřeji, budeš mluvit s Alešem, nebo jsi s ním mluvil? A prosím tě, myslíš, že by nám Aleš mohl přivést ráno? Aleš jde na 6. normálně. Pondělí. Ne. Protože, jo, přijede ráno na 6, protože má čtečku, že jo, u sebe. Jo, dobrý, jo. Aby se měli čím ráno pracovat, víš? Má, já jsem mu dal čtečku, protože Pavel mi řekl, ať mu dám čtečku, že si ji máme vzít sebou. Nejde se oklamat, on to je ve zkušenosti rande od Větříka, takže bacha na ně, jo. Tak já mu. On mluví v šifra. Teď ráno v 6 hodin, tak na 6. jde, ne? No vadí. Víte, na 6. už to domlouvá pěkně. Tak on má Jirkovo auto, ne, u sebe. To Heroes of the Storm, já akorát na ně nemám číslo asi. Já ho nerozjedu, protože je Blizzard klient, abych mu zavolal, nevím proč. Mluvil se s ním. Větřík, kdo mě? Děkuju ti. Au, Arcka. Jo, děkuju ti. Král Větřík, se vykecává jak ženská, ahoj. Čau. Dívej, ty to poslouchejte, ty čuráku, já tě slyšel. Haha, zítra nemusím do práce. O, tamhle, už tě vidím. Tak zítra bude nějaký stream, pánové a dámy, medvědětí a medvěděťá. A želvičky, a želváci, blekové a černochové. Jo. Je to ještě vůbec bleky? Není, on šel na večer a kafe. Hele, jestli prej bude ten Heroes of the Storm. Já jsem říkal, že prostě to nevíš, já bych to možná mohl vyzkoušet, jestli už to funguje. A mi to nefungovalo, protože je Blizzard klient. Co to bylo? To byla ta MOBA? Počkej, to bylo... Jo? Ta MOBA, no. Já to teda si nemám stáhnout, si myslím. Koko, se tady dost... Jak je ten tank ze začátku? Ten, co mám já, myslíš? Jako co? Ne, jako teď se tady ptá někdo, ty vole. Tank, ten, co mám já? No, dokud nemáš ty lepší hity, tak stojí za hovno, no. Zatím jako ten takhlenc není špatný, ale strašně dlouho nabíjí, jak můžeš vidět. Větříku, tady umřu, že jsem tady zase byl sám, ty vole. Tak jako promiň, já jsem měl telefon. Vedle. A myslím, že ty vole sami dobíjení je dlouhý, si myslím, rakety nedávají tolik, kolik by teďka měly na tom. Uvidíme, až koupím ty lepší. A hlavně strašně dlouho to nabíjí. Jako 13 vteřin je prostě podle mě na mediáka hodně, nezlob se na mě, ale... Na to, že to je papír prostě, tak by měl dobíjet takových 6 vteřin, žiješ, koukám, máš kit? No už jsem spotřeboval, že jo. Pičo, a tady tohle, to jsou nějaký nový mapy, tady jsem vůbec ještě nejel. Ale jo, něco nepamatujeme. Pičo, no, ale se moc nejezdějí. Vzadu tam je Arcka, je bacha. Já tam jedu právě. Jo. Já jdu zničit, vypařit. Jaký je nejtank do začátku? No hnedka ten první, že jo, určitě nemáš moc na výběr. No, zabudou. Ale ono to je tak, že záleží, co chceš hrát. Buď budeš hrát tu ruskou stranu, kde si ty tanky vyznačujou tvrdou věží, velkým damagem, pomalostí.
Nebo budeš dělat tu stranu, co hraje Bukvice? Jej, to je fajn. Tam máš rychlý zaměřování. Ty pičo. No, já jsem piči. Tam máš rychlý zaměřování. Já jsem právě mrtvej, pánové. To nebudu se opravovat, já jsem mrtvej, neměl jsem šanci. No, ty vole. Kámo, já to vidím taky na chvíli, jo, protože tam, jakmile mi zaměří tam ta artska, co tam kempí, vole. Ta M109, tak to jsem v killu. Když si to hraješ špatně, tak ti tam kempí, ty bys to měl hrát z druhé linie. Nechci ti fakt radit, Buku, ale vzhledem tomu, že jsi prostě papír, vole. Tak máš je nechat první je ty sráče s těma tečkama a máš jakoby využívat no, deprese no. Děla. Já jsem třeba nepochopil, proč si vybrat tady tu, nebo kápu hrajem to poprvé, ale teďka spíš, když jsi hrát takový styl, hrál bych s tím tečkem, vlastně na rusákem, a ti ty vydržej a všimnu si, že mají většinou víc HPček, vole. A mají větší pancerování, ty máš ty vole o 40% menší pancerování, než má to tečko, vole. Když, já to pak otevřu, podíváme se schválně. Můžem porovnat. Tanky. Jsi dělal stream overall, jak jste ho dělali? No, ale jednoduše, přes Photoshop. Těžce, nebo přes Photoshop, nějak. A není to jednoduchý, jak jsi to dělal, Buku? No, nevím, pár hodin, záleží jaký jsi skill, že jo, jako jestli jsi týpek přes Photoshop nebo nějaký podobný grafický program, tak ten prostě nasázíš, taky to chce mít nějakou tu, že jo. Nápad, ideu. Nějaký nápad. Ideu, nápad, no. A to potom až během chvíle, protože uděláš tak, jak potřebuješ, uděláš tam okýnka, na webku třeba, na hru. Je teda fakt, že jsme to zase několikrát opravovali kvůli webce, no. Kvůli chatu, že jo, společně. Pak to párkrát vyzkoušíš a máš to hotovo, záleží jak s tím umíš, jestli to bude dělat malování ve Photoshopu, v Gimpu, je to úplně na tobě. Je to úplně jedno. Záleží, co ti víc vyhovuje. No nebo samozřejmě, jestli najdeš nějaký fríčkový templatey, že jo, jako. Mhm, jsou, koukal jsem, že na Gimpu se my jsme chtěli něco originálně, jak jsme si vytvořili komplet vlastně. Jej. No pak říkáte, to nabrneš do toho, no, do OBSka. Co říkáte na Agario.io? Tak jako u doktora špatný, nebo jako na Heisdick? Já jsem to hrál ještě předtím, než se z toho stala taková mainstreamová věc. Protože ono se to objevilo jeden čas. A jako jsem to chvilku hrál, jako říkal jsem si, tak co zajímavý, no. Tak chvilku jsem si hrál, byla to opět ta první alfa věc. Jo, kde to prostě jen tak fungovalo. A jako lidem se zalíbilo. No a pak na to začal dělat videa PewDiePie, rozjebalo se to do celého světa, a pak se to hodilo na Steam. A stalo se to neuvěřitelně mainstreamová sračka, že to začali všichni natáčet a všichni tyhle co byly úplně cáknutý a já jsem to hrál ještě předtím, než vůbec oni o tom věděli, no, takže asi tak. Ale nikdy jsem z toho video nedělal, protože mi to nepřišlo jako nějak extra zajímavý pro video. Že bych nám byla chyba, tyhle, jestli z toho stala taková jebka, tyhle mainstreamová. Jebka. Ty vole. No, tady právě ukážu toho Sheridana, takže já potřebuji 7000 na dělo, pak uvidíme. Hralo jsem tu taky, já nevím, co jsi tam psal, pač mi zmizel chat, kámo. Já to koukám. A Agario jsem hrál, podle mě to docela dobrý na Heisdick, nebo někam doktorovi, když se nudíš, tak to honíš. Ale jinak. Je na Steam, ale nevím, jestli se dostalo jakoby přímo na Steam, ale určitě bylo v Greenlightu. Tak. Co se týká toho chatu, tak nadměrný spam si prosím tě jako tam ani nedávej, ale jako takový prasár, nějaké věci tam klidně můžou být, nám je to jedno, my jsme čuňata taky, hele. No, ale jako nesmí to být fakt jako že nějaký fakt. Ale jako v rámci hovorový mluvy tady kundy lítají vzduchem a když mě chytne nebo buka rage, tak to taky máte slyšet, že jo. No to ano. Tady taky nadáváme jak svině. Ale nemusíme to pokoušet, víš jak. Krále, Tak Buku, co pojedeme? Už my jsme to vyhráli. Do školy podle věci. No ale do školy si beru noťas, ty vole, tam se hraje ty velké věci. Noťas. A vy jste Fallout 4, podívej se na náš kanál a uvidíš. Ty jsme hráli nebo ne. Já mám zase loading screen, ty vole, já se tam můžu. Když se má, že nejdeš do práce, no měl jsem je člověče na inventuru do velkého skladu. Mělo by za to 15 stovek, jo, takže teďka jsem bez 15 stovek, jako na bonus, tak, ale zase mám jakoby Zase mám jakoby volnou neděli, takže zítra dáme nějaký stream asi. Jej! Já tam něco vyhrabuju, co jsme ještě nedělali. Takže ještě jednu buku. Máme tady koment, jaký je nejlepší tank pro začátek ve VT. Nevím. Já nevím, hrajeme tady AVčko, ne VTčko. VTčko, u VTčka jsme měli tier 1. Já jsem měl trojku nebo čtyřku, hele, měl jsem tam KV1.
Já nevím, jako co je nejlepší pro, jako jak pro začátek, jako jestli chceš To je. nějaký pokročilý tým, jako začínáš s jedničkou, jako všude, takže to je jedno. Navíc VTčko, jsem už to dlouho nehrál, takže ti neporadím, tam furt míchají s tím, s těma vole, s sílama tanků a s pancířema a s municí a furt je něco OP a něco je málo OP a všechno to je na hovno, ale jako VTčko má pěknou grafiku, pěkný zpracování, ale ta nevyváženost, to je fakt něco tragického, to bych jenom mlátil ve koštitem po hlavě. No, asi tak, no. Já nevím, VTčko je takový prostě moc reál a mě na tom vadí to, že ti prostě jedeš. Jo, jedu s A tím, pak ale ne, a jako, nakonec kenci prostě nejedeš, jedu no. jako v klidu a najednou bum, jsi mrtvej, protože tě prostě prostřelí jeden tank. To mě teda jako Jako to mě nebaví. nevadí, jako je, OK, je to takový reálnější, to mě nevadí, mě spíš sere, že prostě jedeš, dej mi tomu, že jedeš třeba s trojkou. Proti tobě vyjede dvojkovej tank a rozjebe ty je jak nic, protože ty mu Taky ti neuděláš odejdou. nic. Ty mu všechno Nic. prostě podingáš, vej. Jako what the fuck. Odklikni to tam, ať můžu hodit to PVEčko, Ale ať se to začne. já si chci odejít tohleto. A Tak to kdybys tam klidně počkal pěkně. chvíli, potřebuji Pěkně to tam 4% klidně. ty. Ptáku. Jaký nepořádek tady, ty vole. Máš prý za sebou kosu čtveré smazlí, Mám, no, máš to. tamhle. A Máš. to už tady bylo. To už jsem takhle zdědil ten pokoj, takže. Já Pičo na stále zdi. jakoby, já tady mám prostě trilion, já mám takovýhle štus různých plakátů, herních, auta, ty vole, ale A jsi lenost, že jo, línej. prostě lenost jít a No, napíšet to na jasně, celou jo. stěnu. Už se nad tím přemýšlím, že bych se tady polepil, nebo mám ještě nějaký vlajky, ruskou vlajku, Já, já, českou já bych ti vlajku. se nalepil, no, nalepil bych ti to tam Já všude, tady mám někde pokud po bosnu lepící pásku, já tady mám mokrou zeď tady, a tam když něco dáš, tak to odpadá. Nebo já bych ti přes takový lepidlo, že by ti to neodpadlo, ty To ani kdyby si odpadne. chtěl. To odpadne. Neboj, tohle Ale lepidlo prosím tě, je neplácej, extra. nesmí si odpadne, tečka. Vy se zdivil, vole. To ještě nejhorší tank v bitvě, vole, tak drž hubu, vole, a plácej dělem vozem. Jo, já jsem byl druhý ve zhora, co kecáš. A ty jsi byl dole úplně předtím. A hovno, co ti A to máš jenom díky, zdálo? že jsem tě vytáhnul, že mám vysoký No tier, že jo. jistě. Ty jsi ho vytáhnul, já jsem z toho nejlepší týr, že jo. Co byste na to říkali, kdyby ve Fallout 4 byl multiplayer příběh? Koupil bych Bylo si by... to a okamžitě bych to s Bukem hrál, pak by to bylo Bylo by úžasný to luxusní. společně. Umím si prostě společně představit budování základny, byla by to nehorázná Ty prdel, ty vole. krávo. Ty píčo, my bychom tam si dělali takový píčoviny navzájem, já už to úplně vidím, To ty vole. bych ještě teďka ty vole nahej běžel přes město vedu, ale si pro novou grafiku ty vole pro Fallouta vole. Já bych si ho koupil za ten tisícovku, nebo kolik teďka tam je. A ti říkám, že ten kosoštverec jsem on také jen dostal, vole, už když jsem ten pokoj, jakoby, Jo no. ten pokoj jako není jako úplně jako, že On to chodit nemůže. je můj, ten se prostě dostal přidělený teďka, pod nájmu, Jo takže. no, tak proč tam vydávat plakáty, když tam může nechat jednu velkou piču na zdi. Aspoň tam není sám. Aspoň tam nejsem sám, přesně tak. Tam jsou aspoň Hele, v dvě obrázek piči. Buka nemám, abych tam měl píču nebo čuráka. Přesně. Buku, máš tam návštěvníka tam vzadu. Já vím, ale jich tady mám několik, jenže já Já je jsem se nevidím. netrefil do hajzlu. To To je ta skoň. samá mise, co jsem tady chcípnul. Jak Jo? jste mě kryli. Já jsem tě kryl, ale Tam jen to bylo trošku šlo. víc, jo. Incoming arty. Tak se ščupka. To si děláš prdel! No pen do arcky. Jo, už se dostal i zezadu, kámo. No, já jsem ho Just nepenetroval dozadu. wow. Ten malej, ty jsou zmrdí, ten má. Ona je vzadu ještě jedna arcka, nebo je to tak fakt bugnutý? Ne, jo, No byly tam jenže už dvě. ta arcka měla otočený dělo jakoby na bok a trefila mě, já když jsem byl před ní, že jo. Víš, jak, prostě já jsem stál před ní, Vím, jak to myslíš. arcka stála bokem a trefila mě. Jakože, Bradley, what the toho bych fuck. chtěl, Bradleyho. Vypadá sexy. Abych radši nějakou ženskou než Bradleyho. Oh, tak jasný, no. Tak každý má jiný priority, že? Říkám, že těch plakatů tady mám fakt kotel, tyhle. Kurva. No zrcadlo si nedám, to taky nemám. Tak já v koupelně nemají skřínce zrcadlo. Radši. No hele, zkus, jako jestli bude záznam, člověče, já ti nevím, jestli bude záznam. To je tak těžký pořídit záznam, jo. Uvidíme, kolik nám zbylo filmů v počítači, jo. Toho, kolik tam je snímku, hele, uvidíme, jestli bude záznam ještě. No tak uvidíme, tak jestli
že mi jako tu tisícovku donatů, ty vole, tak to možná jo, ten záznam jo, bude. Jo, úplně, to je jasný, za tisícovku koupíme takovýho filmu, kámo, že bude takovýho záznamu. Že to bys natočil na prstě, easy peasy, mízy, vole. To bys ten film udělal i na foťáku. Nemá je z fotek bych to poskládal, ty framey. Dořítí, ty vole, kam jsem z toho se vydal, vole. Já ti jdu pomoct, vidíš? No, nesvítím, ale jdou po mně, debilové. Tady svítím. Jdu ještě artska, dej bacha. A co uvej? Dink. Dink. Já nemám dink, vole, mám direct hit, vole. Rovni si, vole. Musíš papír, zase jdeš první, vole. Jo no, kurák. Já se nepoučím. Ale z boku mě dinknul. Do pásu. Tak aspoň, že mám ten, že jo, ještě opravit. To ringnu? Já jsem všechno teďka poringal. Na mě šlo. Je prostě znát, že mám. Jo, už je jednička. Je to prostě vyšší tier. Tady na profilu. Tady na profilu na Twitchi, tak nevím si ho. Tak jsou záznamy jenom 7 dnů, oni se pak automaticky mažou a my s tím udělat nemůžeme. My je posíláme na YouTubeko, jo. Takže máš tě na YouTubeku, kdyby se hledal, všechny. Zadu, otoč se. Já vím, mám otočeno. Au. Ten střílí hečka, to je dobrý. Jo, kam to letělo? No. WTF, on se... Ty krávo, ta artska... Jdem na ní a buzíka, pojď. No moc tam nejezdí, víš, co se tam spavne. Mě nevadí, to vodingám. Já se opravím. Běž rád, nechci chutnat. Jo, dobrou chuť přeji. Jo, už svítí. Se střelí, už svítí děvka. Jedu na ní, vole. Nebo já ji tam sprcám. Hit! Zabiju ji, jo. Řešeno. Kouvám. Kupko, díky za follow. Chaos X48. Chaos, prostě chaos. To je pan chaos tohle. Přesně tebe potřebujeme ve streamu. To jo, pořádej, tak dostaneme ve streamu ani bejt, kámo. Je. Jinak, kdo nemá, tak si to stáhne tohleto a společně zahrá. Se snažím jezdit. Tak. Když jezdím, tak vždycky s někým jezdím, koho tam mám v přátelích, tak vždycky se snažím jezdit, když někdo napíše. Tak, je to v betě, je to free to play, takže... Zatím jako, co se týká free to play modu, nemůžu si jako na to stěžovat. Není to pay to win, to se mi líbí. Hlavně tam je, ty, au, jak mě mohl penetrovat, ty vole, hajzlo. To by jo. Ne, můj, to BMDčko, dělej. A tak nic. Já nevím, já jsem mířil. Artska, vole! Já tu artsku vysmažku. Já jsem jedinknul asi, nemohem zapohnout. 40. Proč nechám, mám tak málo životu. Mám ji dostřelit? Jo, dostřelí, já se vezmu tohohle. Tak. Za náma, nejbacha, jo. Oh, před náma. Ježiši. Terminátorova. Termix ne, proti na věžičku střílej. Já vím. Skvělý. Když mě zmizeli. Taky, vole. Ty vole, svíněr. Aha, z boku. Rychlej, z boku, z boku. No. Já vím, já to tam vidím, no. Že před náma máme taky problémy, jaksi. Tak já se otočím na ně. Tak je ber. Termíka. Termík se beru, vole. Ty vole. Aha, tak, já jsem si chcípnuj. Kdybyste srovnali tohle s vodkem, my už jsme to rovnali v nějak těch prvních těch streamech. Koukni se na záznamy. Každopádně no, teďka pro nás vede tohleto, protože od nás jakože docela sere, no, poslední dobu. Jakože, místo aby to nějak vylepšovali, jak to spíš kurvěj. Každý pač je špatnější a špatnější, vole. Takže jak to vypadá s tou bukvičkou? No blbě, vole, už tady mám čtvrtý tank, vole. Už se otáčím ježičkou tam. Ale co se mě stalo? Nevím, vole, já už jsem... Užil jsem, ale nikdo mě ťuká. Dále, vstupte dále. Ty vole. Milí pánové a dámy. Takže jsi zařval, vole. Oni ještě nepřijeli. Děláš pr... kolik je hodin? Kámo, vole, kde jsou všichni? Vím, ty vole. Ty máš vycházky, vole. Aha, swing fire AFK, nebo já nevím, vole. Vypařeno.
Tak se moc nevože. Myslím, že se neposlintávám klávesnici, vole. No, to známe. Čau. Pojď do klubu. Pojdeme do klubu, vole. To vožere v prase. Žiješ? Ne, už jsme Pančo, žiješ? A co, ne, a co tvoje vajíčka? Oni nás vykropili. Co to tady dělá? Jo, to je Swankfire. No, Swankfire se avkuje, že jo. Já budu muset jít do práce, tak čau no. Já nemusím. Ne, vodko je prostě čím dál horší. Tady je to určitě lepší. Pod systém je lepší, všecko je lepší. Tak jestli tohle vyhrajeme, tak to bude masír. Tak. Chaos 48. Prořitě, co jsem to kliknul? Ale já si budu vzít asi toho dobrý, sušenku. To máme vin, to už nekapnou. Ale tier 5, no lidi, já nespěchám, že jo. Ty už máš větší ty, vytlemenče. Murdlok, já ti dám ty verly vod, jo. Já jsem furt na 4. Kolik jsi měl bez killů? Jený hovor. Victory! Já si musím zavolat. Než mi ten... Ať nás neruší. Hele, 10 kg jsem měl, wow. Použij detail. Číslo. To jsem si to uložil. Jo, já si zavolám. Tak to mutní, já se s tím pokecám. Určitě něco bude zajímavého v chatu. Já tě neslyším, jsi blbej, vole. Jo, dík. Ty kráho, 2% mi chyběj. Já, upřímně to jsme Honzovi, hele. Ty vole, on to nemutnul, to je šuli. Nic nic hákne. Ale prosím tě, myslíš si, že bys nám ráno hodil čtečku na 6? Že my budeme potřebovat, no v pondělí, vole. Jedeš na 6, budeš hodnej. Víte, a s tím nemusím pracovat. Krátky, ty pí... Pak se nemám rozčilovat. Mám takovýhle materiál. No tak zítra materiál. Mám volno, čeče, tak to je bezva. Moc děláš nějakou práci, hele. Jí, vole. Ty jas dopadneš, ty vole, já myslím, že máš Kdež taky, že máš volno, když se trají na ráno, vole. Pásy. Jo, jedeš. Špatný. To já na AVčku nemám čas, protože mám tak malý týr. Já prostě nestíhám. Málo času. Je to těžký. Tak to je dobrý, tyhle. Dobrý, tak jo, hele. Děláš dobře, no. Dobrý, tak jo, hele, tak prosím tě v pondělí ráno, já tě počkat. Děkuju moc. Nebudu rušit, čau. Tak jo, tak mi právě crashla hra, vole. Ty kokos, dokonce. Mě to udělalo crash, konec. To zmizelo. No. Já jsem se zastavil, nemám chuť provětat pásy, ale proto hraju PVčko. Proto hraju PVčko, protože mě to PVčko strašně uklidní vycít, že si zastřílí, ty vole. Nenervuje se nad kokotama, co má v týmu. Přesně, že já ty bytý, co jsem jezdil, sám, jakoby, co jsem jezdil sám, nebo s někým, tak pokaždý jsem zůstával poslední, nebo jsem zůstával, byl jsem třetí v hodnocení, a navíc se mě stávalo, že fakt jsme prohrávali každou bitvu. Prostě když jsou kokoti, ne, tak už přibližně vím, kam jezdím. Plus minus, třeba i ze scoutem už vím, kam jezdím, mám nějaký svýhle místa. A teďka už člověk aspoň ví, na tomhle týru, na ty 3-4, na ty 4 už většinou by měl vědět, kam je, kde se prostě odehrávají bitvy, že, na těch mapách. To už prostě teďka víme, nebo já to vím určitě, kam už jet. No, jsem zpátky. Já určitě ne, já nevím, na to mám úplně. No a dnešní stream se teda protáhne, protože vzhledem tomu, že nemusím vlazit to do práce ve 4. To můžeme protáhnout. Asi to nakouskujeme. Na Twitchi, aby potom na YouTubeku nevzniklo 50 hodinový záznam. Nebo si tam dáme si pauzu, já se půjdu vychcat. A půjdu si dát něco pěknýho. Papu. Jej. Šenku, aspoň pak budeme pokračovat třeba nějakou jinou gameskou, bychom mohli. Já budu koupu 100, já potřebuji udělat násobení u ty humuskáry. Já potřebuji 2%. Jo, tak jako těším se, už jsem si měl 4. No, ne asi, vole. Je to bezva. Já budu za koukou další 5 vlastně, tu té 64 bude to.
Vrací se mi špatný vzpomínky z vodka, tak tady to není vodko, vole. Jo, jo, přesně. To nemá s vodkem nic. Jako má to hodně společného, ale fakt se mi to hraje zatím líp než vodko. Vodko mě připadá jak starý kuřák, vole. Snaží se, vole, nekouřit, ale je mu to hovno platný. Pokuřovač. Ne, jako vážně, nebo já nevím, k čemu se Buku třeba ty přirovnal. A asi k ničemu. Ne, s Bukem asi hovno sranda, vole. Zajdete do PCčka a kopni toho do hlavy, aby se probudil. A když mu dám bonbon, tady mám bonbonky. Bonbon, a najdu keříku. Mám tady tyhle ty multivitamíny, jsem si koupil v Lidlu, kámo. Oh. To je debilní mapa, tohleto. Pak i zdy, ty vole, kam tady mám s Artinou do píči jet, ty vole. Můžeš mi to vysvětlit? Doleva, jak tam hejbe taková ta modrá věc. Pláže, tak tam si zajít, prosím, a daleko. Záda, pomoc. No, ještě couvej dál. Asi tak na G4 couvej. On tu letělo, ta rána. Petříku, couvíš na G4? Ne, mrdám tě, vole. Měl bys. Diva, nabíjej. Diva, tak já toho tu Artinu prodám. A koupím si prostě... Péčko. No jo, tak každý to má... Sorry, musí papáníčko, tak moc se spamuju do chatu, všimli jsme si. No jo, houskaři mají ještě přístup zase čas. Dneska, prej si neminu, no to asi není... Čuc! Jo, dobre. Já mám pozitivní přístupy stále a pořád. Já vím, že nemá. Se nenaseru. Nekud nějaký debil nevytočí. Au. Je to pravda. Přesně, já to říkám. Nebyl můj, ten, to jsem si zarezervoval. Já si prostě nevystřelím s tou Artinou. Nevystřelíš. Termix. Tam ta střela šla. Termix se zabij. Já bych rád, že nabíjím 10 000 vteřin, a teď mi zajel. Jak se jmenuje? Armored Warfare. Luxusní. Máš to nahoře ve streamu napsaný u našeho jména. No asi ne, já jsem toho napsal hodně. Já jsem to teďka přidal. Že tam taky bylo přidaný celou dobu. Nebylo. No to mi zaujíj! Takže teďka se můžeš podívat a obsat si to. Doporučuju stáno zahrát si, je to luxusní. Jo, je to free play. Já než nabiju, to je taková debata, ale ty na mě přestává bavit, ty vole. No. Pak i zdy, tohleto. Bum. Ale pak se tady spavnul ještě znova, viď? A když si jsem zajel, kempoval bych tam vzadu. Jo jo. Do píči, ty vole, kam s tou Artinou mám tady mapě jet, vole? Musím říkám, tady... zajít se na G4, tam je dobrý spot, prej. Jsem slyšel. A drž hubu, vole, nic se ti nestane, vole, nebo píchám tě, vole, nezapíchnu tě. Jinak ahoj. Ahoj. Ahoj, šíci. Ahoj, ty s tím strašně moc dlouhým nikem, kámo. To hrozný dlouhý niky. Jak by to měl udělat? Počkej, mapa byla. No jak byla tady? Au. Nabíjej to, dělej! Dobrý. Je. Nabíjej, dělej! God damn it! To bylo? Jo, aha, jsem schválně zvěděl. Větříku, Cčko, střílej tam až ve tři rekony. Nějaký tam, vy to. Martina, nepřátelská. Nevím, ty vole. Větříku, dělej něco, jako mám tady docela společnost. A tady taky mám společnost, ty vole. A už tam točím, ale fakt to strašně dlouho nabíjí, ty vole, ten napíču. Ty vole, já to neprostřelím, je to, že oni to prostřelili, já to neprostřelím tu zeď, ty vole. Prostřelíš jenom tu polovičku. Ta polovička je prostřelit, protože tam je prostě díra, vole, tam, se pak podívej, až tam pojedeš. Ono to není vyplněný a je to děravý na půl. A jdu sem, nevím, každopádně dostávám rektiku svině, tady se zařvu, či jsem tady sám. Tak se stáhni. A bych potřeba nějaký ty vole tým, který by mi kryl prdel, vole, ne retardy, vole. Když jsi prostě retard, ty jsi první, vole, vždycky. Prostě retard, vole, s někým tankem jde první, ty vole. No mě podívej, vole, proč je celý tým vzadu, dělá někde? Tak já tam asi vzadu musím být s Artinou. No, tak a ten Spankfire taky je vzadu, protože on zaměřuje, vole, on má rakety, on nic jeho nemá.
Tady zase mě hituje ty nějaký šulin, vole, aniž by byl spotnutý, tady, takže GG. GG. Tohle? Nemůžu jet? A jako jsem heavy na tyhle, tak kdo by jako měl jet jako přede mnou, vole? Já mám Reko? problém, Buku. Lightko? Já tady nemůžu projet. No ne, jako řekni mi, vole, z celého našeho týmu, kdo by měl jet teda podle tebe první. Tohodle? No. No, ty jsi tady fakt jedinej, vole. No, když to říkám, vole, tak proč jsem na sebe předu, vole? No a tak se trošku schovávám, využívám nerovnosti, nejezdím na ně, vole, jezdím tak, abych viděl kousek jenom, ne, a střílím do nich. No, jenže když oni do mě šijou, i když nejsem spotnutý, jak máte... No, mě dělou hajzlové, viď, pěkný. Ne, jsou to čuráci, vole. Jsou to čtyři. To čtyři, navíc ještě k tomu. Buko Větříku, jak to, že nejste moderátoři, proč nemáte žádné najeté v chatu, nic proti? Protože na našem streamu se nachází asi tak dva lidi, kvůli kterým asi nemá cenu to nějak extra. No, máme smysl, to si hlídáme sami. No. Tak nějak, no. Zbytečný. Asi tak, no. Větřích má práva, Větřích má maximálně tak tu hlavu občan. Ne, ale jako není potřeba, já prostě zapnu Twitch, vlezu tam a smažu to. Vlastně, prostě vole. Já ho zabil. One kill, one shot, ty vole. Good. Já fakt, že už mám ty nejlepší hečka, co tam šlo, nejlepší munici, co tam šlo. Strašně dlouho to zaměřuje, strašně dlouho. Už tam nebude. A stej kempy. Ty vole, z toho tě nechám do píči. Ne, ne. Jojo. A je potřeba přijít na to, jak se tam... No. Ty zártina. Zarec kluci, ahoj, Elayer. Dělej do mě žuj. Skurveně pomalá artina, vole. Tak jo, já ji prodám, koupím si tu druhou. Jej. Mě to začíná pěkně minutím srát. Tr a t. Ty pičo. A teďka se tady mám artinu nepřátelskou. Úplně mě nevěřitelí, ty pičej. Teď se nám tady spavli, což je špatný, já doufám, že to vyklíde. Já to nevidím, Větříku, abych ti tam nějakým způsobem pomohl. A se chci pomoct tomu Simu Spankfajru, který potom vyřeší tu artinu tady. Dobrý, teď doufám, že ji vyřeší. Já mu nechám 50 peček, co to je, tohleto Větříku, to není ver. A vidím Bradleyho, pětkovýho, jdu na něj. Doufám, že do mě jako to nabíjení je úplně úžasně dlouhý. Dělej. Prostě úžasný to je, jo. Jo, dostal jsem ho, musím se... Jako nedostal jsem ho, ale HPčka jsem ho sundal. Nabíjej, dělej Větříku, dělej. Ládujte na toho kanonu, dělej. Ty kokos. A on si tě prostě despavne, vole. Tyku, potřeba by tady potom pánu podporu. Já potřeba spavnout, tyhle. Ale to je 70. Yes. Ty král, tady přežívám, vole, na 80 životech, vole. Nevím, jak to dělám, ale asi moc dlouho to nevydržím už. Budete natáčet něco jiného? Natáčet ne, streamovat asi jo. Natáčet. Tyhle lidi, tyhle mozek, prosím. No, ale tak natáčíme pořád něco zajímavého, divného a jiného, že jo, tak jako. Klasíka, ale na YouTube. Asi z YouTube is... Kuku, kvůli to bys začal hrát Call of Duty 2. To je super. Terrorage 2 je super věc. Jednička je taky super věc. Ještě Modern Warfare 1 byl dobrý mulťák. Nějak. Pobavil tě? Jako já jsem nevím, strávil docela dlouho na mulťáku. Singlu ne, ten mě jako moc nebral. Ale jako mulťák v Modern Warfare 1, jakoby čtvrtý díl sériově, tak ten byl jakože super, ten mě fakt bavil. A zbytek to je fraška. Teďka vycházejí, myslím, že Black Ops 3 nebo co. A co jsme to počítali se Stormem, tak to už je asi 12. nebo 14. díl, vole, co odeček. Cože? Jo. Já prostě, myslím, že 12. tuším.
Prostě 12 dílů, vole, CODček, že už je celkem. Šprdel, ty. No ale ty vole, prostě náser, ve, to by mě kleplo. To je ždímání peněz, no. Dámy a pánové. A ty hrůza.